Dámy a pánové, vítejte u Koule. Diskusního pořadu, v němž kulantně zkoumáme okolnosti, událostí zdejších i zahraničních, zkrátka všeho, co se skoulelo za posledních pár dní. O vaši osvětu se jako vždy postarají hosté u našeho kulatého stolu. Dnes k němu usedli Ivon Přenosilová, Martin Dejdar, Jakub Kohán a Petr Vidra. Přeji vám osvícenou zábavu. Vysloužilá pornoherečka Čičolína touží znovu zasednout v italském parlamentu. Takže touží zase hrát ve filmech. To asi ne. Dobrý. No, víte, že poslankyní už byla na přelomu 80. a 90. let. Tehdy zastupovala italskou radikální stranu. Tentokrát ovšem hodlá kandidovat za stranu novou, která se jmenuje DNA, což je zkrátka Democrazia Natura e Amore. Jo, tedy demokracie, příroda a láska. No. No. Zas na druhou stranu, kdo jiný by za DNA mohl kandidovat teda? Souhlasím. Demokracie, jak jsi říkal, příroda, příroda láska. Demokracie, tak demokratická zcela jistě bude. Nabídla sex i Ládinovi, že jo, onehda. Jak tam je, Natura se zvířaty má svoje zkušenosti. Jste s tím Bin Ládinem, to bylo před jeho smrtí nebo po? Já myslím, že asi před. Před, já asi jo, před. Dobrý. No. Ale už to nestihli, tak na to dojde třeba po. To je to láska, že jo? Jenom ho stačí. Premiéra titulovala tehdy Pusino, jestli se nepletu, že jo? To já si myslím, že to... Tyhle lidi tam patří. A my, no. Někoho takového bychom potřebovali i my. No, máme, když jsme měli teda, lépe řečeno. Dolly? No, slečnu Bochníčkovou ze Žižkova, kterou všichni známe pod jménem Dolly Bass. No, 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 ale nedostala se. Nedostala, bohužel. Bohužel. Velká škoda, prsa se nedostala. Já vím, že tenkrát, když, abych se vrátil k Čičolíně, když na přelomu let 80. a 90. ona byla v tom parlamentu, takže to byla taková cílená akce, že ta radikální strana chtěla jak si tím naznačit, že když v tom parlamentu je to jedna kurva vedle druhé, tak jedna může být pravá, že jo. A... Bylo takové jako jemné politické poselství. A stejně je to celý velký bordel, tak co, že jo? No, já myslím, že Berlusconi s tím Bunga Bunga to zvládnul sám. Ten nepotřeboval Čičolínu. Jo, Bunga Bunga. On vlastně, už Tomáš Janák kdysi napsal, že by vlastně jsme neměli říkat o politicích, že jsou to kurvy, protože politik na rozdíl od kurvy si to většinou udělá sám. To, ale my to platíme. My to platíme, vlastně všichni, ať to chceme nebo ne, se takhle nechat, nechci používat to slovo. Rozumím. Zatímco o té kurvě je to opravdu nějaká služba, jako protihodnota. Ať už jakoby jakákoliv Čičolína v 60. někdo to může mít rád, takže prostě nabízí upřímně to, co tam asi teda může dát. Mně se líbí, jak ty vlastně člověk, ne, že by rozuměl italštině, ale to jsou nějaký původně latinský slova. To natura, ono to vypadá česky ještě pikantnic. Ono bys to mělo přeložit do češtiny a pak zpátky do italštiny, aby to opravdu byli nudisti a... Případně byli na zvířata, jak tady jste navrhovali, nevím, tak každý koukáme na něco. Ne, já jsem nic nenavrhoval. Ne, ne, ne. Já jsem jenom mapoval její kariéru. Jo, to. A proti gustu žádný disputát, že jo, co? To já mám mapování její kariéry ještě před sebou, ale člověk na ty filmy nemá čas, jo, není čas na to koukat. Tak... Ale děti. To víš, jo. Ale jako z toho mála, co jsem viděl, tak polovina těch herců měla ten knír jako vy, teda. Právě. Takže zase tak málo z toho neviděl. Začínám otázkou.
Přinese globální oteplování a s ním spojený vzestup hladiny moří i nový typ neohroženého rekreanta, z jakých se stávala ona skupinka turistů, já prosím o obrázek, bezstarostně se koupajících na zaplaveném náměstí svatého Marka v Benátkách. Připomínám, že to musí být tedy turisti velmi otrlí, neboť myslím, že kanalizace v Benátkách končí. No tak v kanále. Nekončí. Jo, ale spíš nekončí. Tam ona nekončí, kanále, nekončí. Tam prostě volně přichází. Kanál je kanál. No, to se budeme říkat. A tedy ráchání v těchto splaškových vodách. Nevím, nevím. A holuby. No a ano, guano se přidávám. Já myslím, že na tom obrázku, jak tam je ten Klaus, tak že v téhle situaci, až to nastane a on tam bude takhle, protože se třeba po tom jednom plonkovým volebním období třeba vrátí, protože ústava mu to dovoluje, tak tam bude takhle stát opravdu po prsa v té vodě a pořád bude říkat globální oteplování je nesmysl. No, však jste si dozajista všiml, že má na sobě koži. Mm. Jako důkaz. Asi si nevšim, že mu teče do bot. Ale teď už vlastně nebude mít tak velký hrad, bude mít jako poloviční vilu od kelnera a tomu se, protože on tam teda jde sám asi, tak tomu se už dneska říká, že to je domov důchodce. Ano. No jenom, aby se mu tam nenastěhovali další. To by bylo levicové a falešné, kdyby se mu tam na pokoj nastěhovali nějaký tři další děti v těch. Jak jste mohli z Benátek se dostat do domova důchodců, to by mě zajímalo. A ještě u Klausu. No. Myslím, že tam taky musela být zima, nevím, kdy jsou tam ty záplavy, ale to už je nějaký podzimní období v těch Benátkách. Ale většinou lidi právě ze severu, jako Němci, kteří si zaplatí a chtějí to vytěžit, tak ty do té vody vlezou vždycky všude. Já jsem byl v Tunisku někdy v zimě, tam nevlez nikdo, ale ten Němec, co tam byl, zaplatil si to, ten ani nevylez, ten i šnorchloval, byl vidět jenom ten šnorchl takhle jezdil. Ale ten vlastně tam ta hradní stráž tak stojí disciplinovaně pořád v té vodě, tak oni možná můžou taky takhle vykonávat potřebu a ono, jak se šetří, může tam stát díl, že jo? Myslíte, že tam nechali tak dlouho? Jo? On si nemusí chodit že odskočit možná. Zvedla hladina. Jo, takhle, myslíte. Hladina, jo, jo. No, tím pádem on nemusí být kalhoty, že jo? To se ušetří. To se ušetří, no. Takový kalhot ušetřený. Ale hlavně, jak se jak to mění, to by mě zajímalo. No, vždycky. To nepotřebuje, teď na to nikdo nevidí. Ne ty kalhoty, ta stráž. To by tady někdo mohl říct, třeba já ten vtip o vodním pólu, když jsme u té vodní tematiky ruskej. To určitě neznáte, protože on existuje jenom jeden vtip o vodním pólu a ruskej, že trenér volá Ivane, přihraj Volodějovi. A Ivan si říká, jsem v šanci, ne, to dám já. Přihraj Volodějovi, Ivane. Ne, to musí Matej dát gól. A ten trenér, když si měl přidat Volodějovi. A Ivan říká, když já jsem dal gól. No jo, ale Volodě se utopil. No, tak to můžou hrát v těch Benátkách, abyste měla klid na duši, že jsme se dostali zpátky do těch Benátek. Jo, to mě sklidnilo, ano. No, Rusové no. Proti tam. Já jsem to nepochopil. A jak se utopil, nebo co? No, neměl ten plovák, že jo, v podobě míče a tak se utopil. To jsou fóry. Pekingští vědci vyvinuli nový druh želé, které obsahuje, já se to skoro bojím říct, lidskou DNA. Zákusky a želatinové bonbony tak prý budou zdravější a pochutnají si na nich třeba i vegetariáni nebo muslimové. Těm dosud totiž vadilo, že se želé vyrábí z pozůstatků kraviček či prasátek. Jo. No, ale otázka zní takto. Když spatříte svého vlastního
potomka, která se cpe takovými želatinovými medvídky, nezahlodá ve vás tak trochu pohybnost, zdali jste nepřivedli na svět kanibala. Já bych se možná spíš lek, kdybych toho potomka spatřil v tom želé. Možná tam bude jeho DNA, tím pádem i vaše. Vlastně svoji DNA bych jet. No je to strašidelný, já nevím, jak získávají DNA, prej trousíme průběžně, že jo, nám různě padají lupy, každý mu něco odpadne občas, nebo takhle, takový ty šupinky, že jo, ta kůže, co je vidět, to je ta mrtvá kůže údajně, že jo, když vypadáte dobře, neřekl bych to a není to ani proti vám nic, ale prostě to, co na vás vidím, to je Dejdarova mrtvá kůže vlastně a moje na mě zase, tak to nám furt opadává a nevím, jestli se tohle dá zužitkovávat, nebo jak přijdou k tý DNA, kterou dají do těch medvídků, že pak to vaše DNA vypadá, jako kdybyste předal geny nějakým medvídkům a měl jste medvídky třeba. To by stálo za to vědět vlastně, co z těch prasátek jako a kraviček dávají do těch, do toho želé. A vlastně z jeho lupu. No, to, co se nedá jinak sežrat. Kopítka. Růžky. Ouška, myslím, už ne, protože to se dává jinam. Zoubky. Zoubky asi taky. Tak co tam budou dávat z nás, ty Číňani? To samý, kopítka. No, kopítka, zoubky. Tak. Parohy. Parohy. Tak. Všechno. Já ono možná jako prostě budou takový sběrači. Já myslím, že jo, že to prostě, že odpadlé DNA. Že ty vegetariáni a muslimové se potom okamžitě vrhnou teda, že to. To bude stát za to, tak fakt myslím. Co my víme, co v těch medvídkách je dodnes? Co tam dávají? To už někdo rozebral? Z nás, normální spotřebníků. Zkoušela jste někdy rozebrat žele? Rozkoušela. Stačilo by jenom vynechávat na tom obale to, že je to z prasete? No jasně. No tak napíšou tam jenom některé ty ingredience. Možná jako v té arabské verzi by se to mohlo vynechat. Ty arabské verzi tam bude třeba napsaný, není to z prasete, ale je to z křesťanských psů. Ano. No. Ideál. A my naštěstí stejně hodně nevíme, co jíme, proč se ty buřty rozpadají, když se napíchne prej dneska na buřt, na prut, tak on se jako vinou toho tepla ne udělá, ale prostě rozpadne, se rozsype na ty piliny, pak to nějak schoří. Není to stmeleno žádným žele. Václav Havel na začátku roku 1990 říkal, že naše země nevzkvétá. My se domníváme, že nejen nevzkvétá, ale ani nevoní. Pravil šéf odborového svazu KOVO Josef Středula, když vyzýval národ k účasti na sobotní protivládní demonstraci. Tak, vážení, chtěl říct, že to tady smrdí. Možná, že to byl MHD, nebo jak? Že to tak ví přesně. Odborářský boss, nebo nějakým BMW jezdí. Já si myslím, ano. Do tramvaje. On ví o puchu našich spoluobčanů. On právě se chystá na tu demonstraci, tam se dostane mezi ty lidi. A to je tam právě, to ta je zakodovaný jako vzkaz, jako naše země nevoní. My se sejdeme, já mezi vás teda půjdu teď na té demonstraci. Tam bude opravdu hlava na hlavě, ale hlavně tělo na těle. To je prosím vás, osprchujte se, navoňte se, já tam budu mezi váma, já jen tak něco nesnesu. Jo. Já jsem horní 10 000. Nechci tam z vás padnout prostě na zem. A že by dělal takovýhle drie kvůli každému pšouku? Já myslím, že jeho jediný problém je, kde to auto zaparkuje. Jestli má to lepidílko na tom skle, že on má patří maják do zóny. I ono má maják. Přijede, oni se rozestoupě. No. Že já do nich nevlezla. Oni udělají koridor, předseda přijede, vystoupí, podívá auto se odjede. Na levné hodinky tak. A řekne, začnu demonstrovat. Ne, řekne, tady to nevoní. Tady to smrdí. Tady mi to nevoní. Tak. A všichni tomu to zatleská, já vám řekne, ty netleskej, ty se umej hlavně. Pokud jako národ páchne, že jo, vyšším vrstvám, tak myslím, že Japonci na to přišli, tam totiž vyvinuli takovou jako pachožernou látku,
které už se vyrábějí, vyrábí spodní prádlo a chystají se už dělat i košile a podobné. Je tričko, který nepáchne. Pravda. Tričko, který nepáchne. To jsou i pachožerný slipy, prostě si vezmete a si říkáte, a už jedou, aby to nepřehnali, ale aby to nepřehnali. No. Dostanu apetit, kdo ví, co se žerou tam všechno ty slipy. Jako. Si je sundám. Asi to bude náročné. Pachožerný triko, jo. Ano. Fakt, to už existuje. Já jsem ho dostal dokonce. Neříkej. Já jsem jako nevyzkoušel. Jo, proto? Jo. Mě tak napadá jako hrozná myšlenka, teda když myslím na ten japonský vynález, že přece jenom nic není bezedného, že jo. Tak když ty slipy jako už se těch pachů nažerou dost, tak co udělají? Kejchnou. To mně přijde jako a to jako taková nebezpečná k tomu, aby věc. Prostě mohl nosit ty slipy měsíc? Nebo co je účelem toho japonského vynálezu? Musí vyzkoušet, to nikdo ještě nevyzkoušel a dokud nekejchnou, a pak já řeknu, pardon, a nesmrdím, mě jenom kejchly slipy. Na druhou stranu, musí to, já jsem, přiznám se, nikdy jsem v Japonsku nebyl, ale asi to tam mají teda nějak jinak, protože mi přijde, že pokud tedy něco na tom lidském těle zapáchá víc, tak to je buď to tedy tělo pod paží, když to řeknu, anebo pak tam podle mě na prvním místě jsou nohy. A že by měly být teda přesně určitě, pacho, žroucí ponožky, boty. Spíš tam bych začal. To máte vlastně pravdu. Ty slipy co? No tak ty máte ještě kalhoty a košily a bundu. Tam se to ztrácí, se to udrží nějakým způsobem. To netlačí do těch bot. V té tramvaji, v metru nebo jo. To by chtělo prostě nějaký overall ideálně s kuklou, který by to bylo pachožerný a vůbec bych nesmrděl jaký panáce. Dupačky takový. Dupačky vlastně, no. Tady se to sepne těma patentkama, známe dupačky, že jo. Skafandr. A doma se skafandr. To vyleje prostě. Vyvětrá všechno. Jako. Jistý student práv z Texaské univerzity vyvíjí funkční palnou zbraň, kterou bude lze vytisknout na 3D tiskárně, tedy na zařízení schopném vytvářet trojrozměrné předměty. Schéma řečené zbraně si bude moci kdokoliv, mladý i starý, zdravý i šílený, zdarma stáhnout z internetu a ruče vytisknout. A co z toho má? No, bude na to čumě? Kvér. Může střílet? No ne, když to má vytisknutý, tak jak s tím může střílet? No ale 3D takhle? Ne, to je střílet. Opravdu, to je jako trojrozměrný předmět. Co z toho má, z toho může mít i smrt? No. Hledat kdo? A ani hledat ne, kdo? Tak on jako někdo hledat jiný. Kdo, jo. No, jako v této souvislosti je zajímavá další zpráva. A totiž, že tady se vyskytlo u nás pár nadšenců, kteří chtějí nabídnout 3D tiskárny se snadným ovládáním všem českým školám. Tak oni už nejsou dost blbí, ty děti. No ne, tak já si tak představuju, že školy budou vybaveny teda 3D tiskárnami, děti se budou stahovat jaksi plánek toho kvéru z internetu a možná konečně jaksi skončí přelidnění. No hlavně, že se třeba ušetří ve školství na platech učitelů. Celkem mám pocit, že mám o té technice přehled. A to už existují 3D tiskárny? Já jsem o tom ještě neslyšel. Už to já je? Viděl. Ano, ano. Jo? Ano. Já to taky je to viděl. A co z toho leze? Jak 3D, co jsi viděl? Já viděl takovou jako krychličku. No. Cože jsi dělal? Eiffelovku. Fakt? No. Udělám vzut a takhle to tam je. Malou tak. No, ono to jako trvá. Ono to trvá teda. Jo. No ono, jak jsem pochopil, já teda tak ten
princip nechápu do detailu, ale tam prostě ten přístroj plive jakousi hmotu mělou, která jako tuhne a teď se ty plivance jako takhle vrší na sebe organizovaně. Ne, to není z papíru, to je z hmoty. Umělá hmota. Jo, takhle. No, takže to je v podstatě. A proč na samopal, proč ne třeba nějaký osamělej pán, že by si nechal vyrobit paní? Ten předmět, ale dostaneš to jako informaci. Klidně může. Plánek? No, ale bez návodu. E-mailem. Tak to si vezme nějakou učebnici biologie pro sedmý třídy a má návod. A bude konečně mít tu... ji nemusí ani tisknout celou. Takový fančmekr. Teď mu vyleze ta nafukovací pana, jako nevím, proč se u té erotické pany tomu říká pana, to jí musí odpanit, jako vlastně, nebo se pobrindal z toho pan doktor dokonce. Samotná představa ho zničila. Samotná představa, pobrindal se tak, jak to diváci viděli, jenom takhle, že jo, samozřejmě. No, ale je to teda hodně sci-fi, já zatím neumím ani moc stiskárnout, tak když si budu muset třeba vytisknout auto, abych vůbec přijel domů, jako za rodičema, tak to teda nevím, jo. Tak kde tu tiskárnu potom ale mít, že jo? V garáži asi, no. Právě. Jak je to velký ta tiskárna teda? No, podle toho, kdybyste to viděl. Já viděl, to byla velká, řekněme, jako kufr třeba. Jaký? To byla vylezlá Eiffelovka. No, cestovní kufr. Jo. No, jako rakev tedy. To ne, to bylo menší. Menší, no, jo. Machla co? Vy cestujete tak skromně. No. Jako z rakví necestuju. Zatím. Vy si budete rakev někam, když jedete. Samozřejmě. Od určitýho věku se to prý vyplatí. Přece nebudu léhat do cizí. Už v roce 2080 prý působením globálního oteplování zmizí ze světa téměř všechny oblasti vhodné k pěstování nejrozšířenějšího druhu kávy, totiž odrůdy arabika. Alespoň to tvrdí jistý vědecký průzkum. Tak a co si lidstvo počne, když budeme bez kávy? No, co si já počnu, já nepřežiju. A to mě bude, myslím, 106 let v tom roce 2080. To a já myslím, že fakt nepřežije. Já myslím, že umřu v důsledku toho, že dojde káva prostě. No počkat, ale to není tak pesimistický. Tam píšete, že jenom určitý druh kávy. No, vlastně, arabika. Arabika jenom. No, tak arabika. Spoustu jiné kávy. No, šmankote. Já si myslím, že tohle to mě nechá v naprostým klidu. No. Nehledě na to, že když jemu bude 106, tak já už budu asi 200 letá bába. No. No a kávičku si ráda dáte, je? Neříkejte. To už nepoznám, jestli piju kávu nebo nic. Třeba vás ještě jako bude angažovat do reklamy a tam budete říkat kávu v každém věku. Ano. A teď stejně 21. máme Šmitec. Teď v prosinci. 12. ne? 21. vy si to nepamatujete. 21. Já to mám už těch zpráv, že to tolik, že to mám normálně. 21. To... už neberu kšefty. Počkejte, 22. Je to 22, ne? 22, 12. 22, 12, 12 ještě můžete vzít. 21, ještě jeden můžu vzít. No 21. to berte. 21. jo. To se jo? Ještě vyplatí, že? No, no, ale musí to být Laňoš. No. Já si právě jako beru kšefty po 21. ale nechávám si za ty po 21. platit předem, že? To je chytrý. To je chytrý. Je tak, kdy teda je ten konec světa? 21. Já nevím, 22. 22. To říkají furt. 22. 22. 22. No dobře, tak se neporvem. Ale... tak dobře, tak ten kšeft toho 22. vemu, ale... To ne, už. Ne, 21. Jo, tak 22. už nemůžu. Ne. No jo, ale... A ten mě taky nevytrhne, ten jeden. Nebude to od vás solidní úplně prostě, no. Ale co když už na světě existuje jenom tohle studio, že jo? Že vylezem ven a tam nic. Tam konec světa třeba. No to jsme museli vrátit. Nikdo nám to neřekl. No. To uvidíme podle ohlas. Tak natočíme ještě jeden díl, no. Potom. Náš konec světa bude spočívat v tom, že tady budeme muset celou dobu natáčet kouly. Ne, to nepopisujete konec světa, to už popisujete to potom to peklo.
dámy a pánové, koule se dokoulela. Diskusní pořad televize Pětka pro dnešek končí. Loučí se s vámi Ivon Přenosilová, Jakub Pohák, Martin Dejdar a Petr Vidra. Loučím se s vámi i já a těším se zase někdy, možná už příští týden, na shledanou.